Video Máchal nabízí digitalizaci videokazet VHS, VHS-C, SVHS-C, Video 8, HI8, Digital 8, DV a Mini DV, a to na DVD disk a USB flash disk, a to pro uchování vašich vzpomínek. Nad postřehy občanů. Milí přátelé, v neděli 22. září ve 14:44 skončilo léto, začal podzim. Skončily volby, tak co vám nabídneme? Jedině náš 159. díl pořadu Nad postřehy občanů, u kterého vás srdečně vítám. Hezký den, je po volbách. V Milevsku se volby týkají, kdyby přišli všichni, 6 587 lidí, přišlo jich jenom 34%, ale špatný to nebylo. A volili jsme krajské zastupitele. 55 lidí. K určitému překvapení zvítězila ODS s panem Kubou. Dobré je, že nás v zastupitelstvu kraje bude zastupovat magistr Ondřej Šimánek, takže mu gratulujeme. No a chci poděkovat všem členům okrskových komisí, které jsme taky objížděli v pátek s panem Krejčou, vedoucím odboru. Tomu chci poděkovat, protože ta práce úřadu byla jako vždycky perfektní. A také vám, kteří jste k těm volbám přišli. Tak to byly volby. Teď krátce milevské kalendárium. 22.9. v roce 2018 jsme poprvé v Milevsku dělali akci, kterou jsme nazvali Milevsko sobě. Každý, kdo něco umí, hlavně ze sportu, kultury, se mohl prezentovat na Milevském náměstí. Pamatuju si to, byli jsme trošku obviňováni, že to je kvůli volbám. Nebylo to kvůli volbám, důkazem je to, že to děláme nadále. Takže už jsme dělali 3 ročníky. Ten 3. ročník Milevska sobě byl letos. Je to náročná akce, na druhou stranu dělá to málo kdo, protože málo kdo má přes 200 až 300 lidí, kteří jsou schopni na tom náměstí něco ukázat. A to Milevsko má. Takže příští rok možná vynecháme, ale myslím si, že taková ta periodicita, obrok to pořádat je skvělá. Takže Milevsko sobě už slaví 6 let. 23.9. roku 1973 byla slavnostně otevřena střelnice. Víte, kde je v Milevsku střelnice? Nad klášterem pod Morovým hřbitovem. Já tam v neděli jel něco nafotit pro vás a přicházel jsem ke střelnici a tam se fakt střílelo, tak jsem měl trošku strach, takže jsem tam neměl odvahu lézt za ten plot. Ale střelnice tu funguje 51 let. 28. září roku 1951 byla dokončena přestavba Milevského náměstí se sochou Vítězství revoluce od akademického sochaře Břetislava Bendy. Tak už 73 let má to naše Milevské náměstí takovouhle podobu, kterou asi před 15 lety, teď nevím, jestli mám říct, okrášlilo, nebo naopak asi skupina 24 květináčů uprostřed náměstí. Uvidíme, jak to s nimi bude dál. Takže 73 let Milevské náměstí a socha Vítězství revoluce. No a 39. v roce 1982 se otevřela tenkrát nová smuteční síň v kostele svatého Jilí. Fungovala tam, pamětníci mě možná opraví, já si myslím 35 let. Jsme se tam loučili se svými neboštíky. Teď ten kostel je po rekonstrukci, vypadá krásně a my se domlouváme s vedením premonstrátů, jestli tam ty obřady zase vrátíme. Byli bychom celkem rádi, ale dohodnutí zdaleka nejsme. Tak uvidíme, jak to celé dopadne. To bylo kalendárium. Teď pojďme k věcem, které se v Milevsku staly a rád bych je uvedl na pravou míru, nebo se třeba omluvil. Jako u horkovodu v ulici Československé armády. Minule jsme už říkali, my jsme tam museli udělat velikou opravu, nebo spíš rekonstrukci části toho potrubí, které vede od montáží až k učilišti. To se udělalo, nikoho nenapadlo, že najednou po 30 stupňových vedrech přijde topná sezóna, což se stalo. A vy v celém starém sídlišti jste museli ten týden to tam strpět.
Mrzí mě to, ale na druhou stranu věřte tomu, že jsme to udělali nejdřív, jak to bylo možné. A já teda doufám, že to je udělané precizně. Poděkuju firmě Montop z Tábora, také panu Jiřímu Hruzovi, který dělal výkopové práce. A já doufám, že od toho bude zase na léta pokoj, protože přijít tohleto na Vánoce, bylo by to daleko horší. Takže přijmete omluvu, necítíme se v tom vini, je to opravené, to je si myslím to nejdůležitější. A co není životně důležité, ale zaslouží si tady komentář pro upřesnění, je několik témat, která se tady skloňují nebo se píší v novinách a já bych je rád uvedl na pravou míru. To první téma se týká povodně. V Milesku nebyla povodeň, ale museli jsme to hlídat. Nebylo to tak, jako, že to někdo bagatelizuje v novinách, že rybníky byly vyschlí a že nebylo třeba nic dělat. To není pravda. Byli jsme ve velké pohotovosti, já už jsem děkoval všem rybářům, hasičům, úřadu, který dělal, každý z těch lidí dělal, co měl. Takže rybníky některé byly skutečně, řekněme, neříkám zbavené vody, ale byly v pohodě, ale ty velké, ty se museli hlídat a pouštět včas, což se stalo. Takže bych nechtěl, aby to bylo tak jako přehlíženo. Spousta lidí odvedla dobrou práci. Tím neříkám, že se nějak chceme vytahovat, že jsme tady udělali toho moc. Některá města na Lužnici a ostatních řekách na tom byla daleko hůř. To si uvědomujeme. Druhé téma je Jarlachova ulice. Tam nám totiž, já jsem to řekl minule tak trochu pejorativně, se nám tam přicpala kanalizace, mohl jsem říct téměř ucpala, nebo byla zanesena, obojí by bylo správné. Do té kanalizace, která ústí ze Sokolovské ulice do Jarlachovy, se samozřejmě dostal štěrk a nějaké kameny, ale když v sobotu ráno tam přijeli hasiči a vyčistili tu kanalizaci, tak byla naprosto zanesená, naprosto ucpaná, buď, říkám to velmi nerad, dámskými hygienickými potřebami nebo takovými těmi vlhčenými ubrousky. Tyto věci do odpadu nepatří, patří do směsného odpadu, nikoliv do kanalizace. Takže to je velká chyba a stékalo se to tam vlastně z celého města. Takže to hasiči vysáli, kameny nevysáli. Ty potom při kamerových zkouškách, které probíhaly v úterý po té povodni, tak tam přijeli kamery a kameny byly vyndány, nafoceny a vypadalo to, že fotíme jenom kameny a že tam nebylo nic jiného. Byl tam ten nepořádek. Je toho plná čistička odpadních vod, takže prosím vás, vlhčené ubrousky a dámské hygienické potřeby do kanalizace skutečně nepatří. Tak ohlídejme to. Za třetí, dočetli jsme se v novinách, že jsme dali přednost, pokud jde o okna, o rekonstrukci oken nebo výměnu oken, přednost radnici před první základní školou. No tak to samozřejmě částečně pravda. My musíme dát přednost něčemu, co je naléhavější. Takže když okna na radnici, která není tak stará, je to kolem 40 let, téměř vypadávají, jsou schnilá, plesnivá, zatejká tam, je tam obrovský prostup tepla. Takže se musí vyměnit. Kdežto na první základní škole jsou špaletová okna, 89 let stará, všechna 6, ale nejsou v tak špatné kondici, abychom je museli mít hned najednou. Také by to byla finanční zátěž, kterou bychom jen tak neunesli. Takže se mění postupně. Už se do toho město a škola pustilo před 2-3 lety a už jsme do toho dali asi 4 miliony, takže i na té základce se okna mění. A my musíme dělat to, co, jak jsem řekl, je naléhavější. Takže žádná, že radnice dostala přednost, takhle to nebylo. Mimochodem, minule jsem se tady tak trochu holedbal, že děláme rozpočet, připravujeme ho, je to krásná práce. Já jsem si nestěžoval, jak někdo píše na Facebooku, je to hezká práce, připravit rozpočet tak, aby nám to sedělo všechno na příští rok. A minulý týden tady byl pan ředitel Martin Hrych, ředitel první základní školy. Vidíte na fotce velký tým lidí, který na tom rozpočtu se podílí tak, aby skutečně každá škola, každá organizace dostala maximum, co jsme schopni na ten rok poskytnout. Dámy a pánové, mám tady kolonku resty ze zastupitelstva, které jsem slíbil, že tady probereme ještě. To jsou schválené investice, jenomže já mám takový sen, aby ten náš pořad byl fakt profesionální a trval třeba kolem těch 9-10 minut. A ono by s těmi resty se nám to tam určitě zase překlopilo do 15 minut. Já vám slíbím, že příště už to určitě probereme, není to nic tajného. A pak mám ještě ten rest,
který jsem tady chtěl vysvětlit, a to je ta naše ulice Sokolovská. Protože právě 18. září, tomu byl 1 rok, co jsme uzavřeli tu spodní část, firma Kola si přebrala staveniště a začalo se tam budovat. Tak je to právě rok. Já bych vám rád vysvětlil pár důvodů, které nás přibrzdily, co se tam povedlo, co se tam nepovedlo, ale nechme to zase na třeba příští díl. Bude 160. tak to budete mít k jubileu. Takže to škrtnu. A teď, co se tady stalo minulý týden, ať máme trošku kultury. 19. září ve čtvrtek začaly populární hudební sklepy v Milevské galerii. Začaly tam vystoupením legendárního kytaristy, zpěváka a skladatele Vladimíra Merty. Tak to jsou krásné věci, které tady pro nás zanechal pan Josef Veverka, který u zrodu těch hudebních sklepů stál. Často si na ně vzpomenu, protože ta kvalitní muzika by měla v kulturním městě být. V sobotu 21. září se v Milevském muzeu na 2. nádvoří Milevského kláštera konala vernisáž výstavy, o které jsem tu už mluvil, která se jmenuje Karty v Milevsku, Milevsko na kartách. Pořádají ředitel muzea pan Šindelář ve spolupráci s téměř profesionálními, chtěl jsem říct karbaníky, ale jsou to spíš lidé, které baví karty jako takové, tak je sbírají. Vernisáž byla moc pěkná, já s rodinou jsme jeli jenom kolem, tak jsem se na křest milevských karet vůbec neoblékl dobře, ale dobře to dopadlo celé. Paní Kotalíková, šikovná ilustrátorka, s panem Pelichem, který připravil grafiku, totiž kromě té výstavy karet, na kterou vás zvu, bude až do 17. listopadu, ještě pracovali krásné karty, které jsem tam od pana Šindeláře dostal dárkem. Tak jsem vám je chtěl zachovat. Podívejte se, takhle vypadají karty s motivem Milevska. Úplně nové karty. Trošičku mě mrzí třeba, že takovéto nepopulární žaludské ESO a je tam emblém Milevské radnice. Tak to zase zbalíme. Ale na výstavu se jdete podívat a myslím, že ty karty bychom měli mít ve svých domácnostech třeba jako krásný vánoční dárek. Takže výstava Karty v Milevsku, Milevsko na kartách započala. No tak výstava karet započala, to bylo to pozitivní a v pondělí 23. září započne částečná uzavírka Husova náměstí. Doprava tam bude řízena semafory. Proč? Protože je tam třeba položit nový plyn, takže je to na plynařích, firma EGD to tam musí udělat. Asi bychom měli být rádi, že tam bude nový plyn. Vidíte i na fotkách, kudy tak to tam je, jaký je předpoklad, že se bude kopat, ale zase už vidím ty reakce, co zase zavíráme, no potřebujeme udělat nový plyn. To se tak někdy stává, tak to vydržme. Dneska bohužel vám nepovím, jak dlouho bude trvat, já si myslím snad jestli týden, nevím, nechci tady mluvit nepravdy. Tak to byla negativní informace, která bude v zápětí vyvážena tou pozitivní. Pokud jde o lávku, UZVVZ, tam na tom mostě, přes kterou jste chodili, teď byla několik měsíců zavřená z bezpečnostních důvodů, tak je hotová. Je to vyřízeno, je užší, ale je bezpečná, takže ta 30, co tam byla, se zruší. Můžete chodit přes lávku, nikoliv přes to nebezpečné místo, přes ten most a těsně vedle silnice. Máme s tím docela negativní zkušenosti. Kradly se tam dopravní značky. Stálo to 100 000, celé to opatření, které tam bylo, ale lávka je hotová, tak buďme rádi, že tam můžeme jak do továrny, tak třeba na pytlák nebo do lesa chodit bezpečně. Pozvánka. 24. září, to znamená v úterý v 15 hodin, se nově otevírá knihkupectví v Městské knihovně. Kde? Naproti kavárně, přímo v tom vchodu do Městské knihovny. Jste srdečně zváni. Byl jsem tam v neděli něco fotit, pracoval se tam celou neděli tak, abyste v úterý byli maximálně spokojeni. Tak se přijďte podívat, knihkupectví je alfou omegou vzdělanosti a vyspělosti každého města. Tak buďme rádi. Milí přátelé, tento týden vychází nový zpravodaj, tak vy ho dostanete do schránek. Ti, co bydlíte v Milevsku, tak si ho přečtěte. Ve svém úvodníku na konci píši, že vám přeji krásný barevný podzim. To platí, také ať je krásný a barevný i ten příští týden. Mějte se hezky a za týden se na vás na všechny budeme těšit. Na viděnou.
Písničkář, hudební skladatel, textař, scénárista, filmový a divadelní režisér, také dokumentarista, esejista, publicista, prozaik, kreslíř a fotograf. To vše je Vladimír Merta, který koncertoval v rámci hudebních sklepů v Galerii M ve čtvrtek 19. září. Nenahrané pásky už nepřevidu zpět mým tonem. Krabice textů láká k otevření, vybírám z ní poslepu samé umění. Smazané pásky se mi dál točí v hlavě, melodie bojují, jak důchodci na pijaně. Když se zpívá, popadá mě splý. Po mně se válí lehká můza pokušení. Duši tíží kámen, po těle úzkost, suchá kůže poholení. Únava pálí oči a vdáví voní dým. Namísto splínu máš kocovinu a v ruce tony kačin. A v ruce tony kačin. Mileské muzeum a klub sběratelů hracích karet Praha připravili výstavu historických karet s názvem Karty v Milevsku, Milesko na kartách, která byla vernisáží zahájena v sobotu 21. září. Zde byly poprvé představeny nové Mariášové karty s milevskými motivy. Děkujeme našim mladým muzikantům za úvodní skladbu. Možná, že jste někteří poznali Skafander Fox Jaroslava Ježka. Mám tu radostnou povinnost vás tady dneska přivítat na 3. letošní výstavě v našem muzeu. A jak už jste tady viděli ve vitrínách kolem sebe, je to výstava karetní, karet starých i nových. Co se týká karetních her, musíme si říct, že to patrně je jedna z nejstarších lidových zábav. Máme o tom zprávy už někdy z 6. století před naším letopočtem. Konkrétně se o tom zmiňuje třeba starořecký filozof a státník Chilon, který uvádí, že hra v karty je ideální zábavou pro chudé vrstvy, aby přišly na jiné myšlenky a nemuseli myslet na svoji chudobu. Taky se traduje, že hrou v karty si krátili dlouhý čas vojáci při obléhání Troje. Ale faktem skutečně zůstává, že tedy hodnověrné zprávy o prvních kartách máme z Číny někdy z roku 969. O tom, jak se karty dostaly do Evropy, se vedou debaty, existuje několik verzí, ani jedna není úplně podložená, ale ani jedna není úplně nemožná. Jedna z nich třeba uvádí, že sem karty přivezli křižáci ze svých tažení do svaté země. Jiná verze uvádí, že je sem přivezli mongolští nájezdníci a další varianta zase uvádí, že je sem přinesli poutníci ze svaté země. Každá z těch možností je do jisté míry možná, nakonec není to tak důležité. Faktem je, že ve 14. a 15. století v jižní Evropě, jako Itálie nebo Španělsko, byly karty už naprosto běžně rozšířené. No a teď, dámy a pánové, nastává ten dlouho očekávaný okamžik,
na který jsme se tady, aspoň teda my v muzeu, dlouho těšili. A to je křest nových karet Mariášových, které naše muzeum vydalo. Musím říct upřímně, že ten nápad nebyl úplně z naší hlavy. My jsme viděli podobné karty v Táboře a řekli jsme si, když Tábor, tak my taky chceme. A teď byla ovšem otázka, kdo bude mít tak dobrou ruku, aby to doplnil milevskými motivy. A my tady v muzeu takového člověka máme, jak už tady zaznělo, je to naše kolegyně paní magistra Kotalíková, která jednak má na starosti muzejní knihovnu, jednak má na starosti sbírku umění, konec konců vždy taky to má vystudovaný, takže to je naprosto logický, ale ještě má tu přednost, že umí na rozdíl od nás kreslit, což my tady jinak z nás neumí teda vůbec nikdo. Takže jsme jí tuhletu věc podsunuli, ona tedy nakonec na to přikývla, doufám, že toho dodnes nelituje, a během asi 5 nebo 6 měsíců vytvořila kresby, jejichž originály můžete vidět na chodbě, a zároveň tedy karty, které tady potom z toho vznikly. Grafické části se ujal náš taky tradiční spolupracovník, pan Milan Pelich, a když jsme se tak dohodli, Martin Pelich, když jsme se pak vlastně dohodli, jak to má vypadat, takže nakonec ty karty vlastně spatřily světlo světa. Pane starosto, jestli byste mohl, a pan Pelich taky. Já se musím omluvit, já jsem tady jako pocestný dneska, tak jsem se neoblékl adekvátně významu této akce, ale to zavinil pan Šindelář, protože já hrozně rád mluvím tam, kde mluví on. Karetní mluvou pan Šindelář, když před vámi mluví, tak vám okamžitě odebere všechny trumfy, až tak, že ten další řečník potom stojí bledý někdo zelená sedma, protože nemá co říct. Tak to je důvod toho oblečení, omlouvám se. Moc krásný projev jsem měl, já jsem vymyslel rým. No. Co než popřed těm kartám, o kterých to dneska je, tak bych rád popřál, aby lidi v Milevsku nemuseli hrát karty proto, aby nemuseli myslet na svůj budovu. Muzeu bych popřál, aby nemuselo hrát karty, aby nemuselo myslet na svou budovu, protože teď se takový nějaký boj tady odehrává, nájemní, co bude dát, neboj se, my tady nějak chráníme. No a této krásné výstavy bych popřál, na to už nemám rým, aby ji navštívilo hodně lidí, kterým se ta výstava bude mimořádně líbit, tak jako ostatně skoro každá, který musí. Výborně. Děkujeme. Já pod tím teda podržím s dovolením na dobku, ale jo, musí se to trošičku. Ano, výborně, no tak to je úplně dokonalý. Tak. Děkujeme. Takže, pane starosto, ťuk. Takže na zdraví vaše a na zdraví karet. Bylo to v sobotu 21. září, kdy připravil spolek Vyhybka v bazilice navštívení Panny Marie Milevského kláštera představení divadla Jedl Rejnek, slova a obrazy z Petrkova. Rejnkův duchovní svět otevřela slovem herečka Lucie Trmíková za doprovodu violončelisty Libora Maska. Rád bych byl tomu v bídě svojí a nalámal bych snětí a složil bych je na zem pod obraz rány. Ohlášky začaly a vyjdou 10. března. Den svatby ještě určitě nevíme. Jinak se zde mám dobře. Nemám moc pocit, jako bych byl mezi cizími lidmi. Všichni jsou ke mně bídní a docela upřímní, jako ke svému. S prstýnkem jsem ale zase měl smůlu. Není to všechno vážné. Líbil se mi jeden z opály, který jsem pokoupil. Už bez
Duo Yamaha, známé především z televize Šlágr, zahrálo v Mileckém domě kultury v neděli 22. září. Pánové, povězte našim divákům, jak jste se vlastně dali dohromady, jak jste vznikli, jak je to dlouho? Tak zdravíme všetkých televíznych divákov. Sme rádi, že v Milevsku dneska môžeme roztočiť náš koncert. A jak sme sa dali dokopy, je to úplne jednoduché. Otec a syn sa dajú dokopy a vyskúšajú spolu, či nám to funguje, či spolupráca prebieha tak, jak v domácnosti, že je to tak. Zistili sme, že to funguje. Doma sa to nacvičilo a nebyl s tým problém. Zistili sme, že sme začali mať viac a viac poslucháčov. Spravili sme webové stránky, to je už teda 20 rokov určite dozadu. A tam si nás všimli osoby, ktoré nás potom kontaktovali aj do televízie Šláger, ktorá je vlastne a sídlí v Jižních Čechách, prímo v Dubnem, takže je to blízko, teda je to taká hodinka cesty, keď som sa díval, do Dubného od Milevska a v podstate tam sa rozjel nejaký ďalší príbeh, ktorý vlastne vďaka nemu a vďaka aj televízii a vďaka aj riaditeľovi Karolovi Peterkovi môžeme vlastne vystupovať po celej Českej a Slovenskej republike aj v zahraničí. A teď skutečně k tomu meritu základu. Začínali jste někde v baru, nebo kde jste začínali? Zábavy? Áno. Začínali sme v Lázních, jak se poví. Áno, v Kúpeloch, Lázních. Tam sme mieli, a potom sme hrali aj také súkromné akcie, ako svadby, oslavy a tak. Plesy, zábavy, klasika, také tie zábavové veci a inak tie zábavové pesničky, ktoré máme aj autorské, nás držia doteraz a vlastne bavíme tým ľudí a do toho vlastne doplňame aj ten stand-up, ten náš humor záhorácky, ktorý je takový originálny a vlastne my máme veľmi radi, keď naši diváci a ľudia sa zabávajú, smejú, tlieskajú, spievajú s nami na tých koncertoch. O to nám ide a jednoducho sme za to radi, že to tak funguje. A vy bydlíte nedaleko Hodonína? Áno, my bývame v podstate u hranic. Nejakých 17 kilometrov od Hodonína. Áno, u hranic z Českú republiku je to, tak jak otec spomínal, nejakých 17 kilometrov od Hodonína. Takže máme to, dá sa povedať tak na pol cesty Praha, aj teda Brno, Bratislava máme úplne rovnak napríklad. Takže aby to nějak uzavřel. Ještě Brno je blížší, myslím. Áno. Takže my najdeme na diaľnicu a sme u našich divákov, či je to v Čechách, na Slovensku. Máme takú dobrú polohu, presne medzi dvomi republikami, takže úplne super. Takže já vám přeju, pánové, ať vás to baví. Ďakujeme krásne a pozdravujeme. Vaši diváci mají rádi. Ďakujeme krásne a určite prídite na naše koncerty, lebo v Jižních Čechách budeme častejšie. www.duoyamaha.cz, tam si nájdete naše vystúpenia a aktuálne koncerty, takže sa na vás budeme tešiť. Milé Milevsko, poďte aj hore na balkóne, ručky hore, veselo! See
krásný sen. Si má láska v srdci mém. Si mé štěstí celý svět. Si ten nejkrásnější květ. Tak Suzu společně ústou. Ty jsi ta jediná, nejmilejší. Ty jsi ta jediná, nejkrásnější. Jste úplně perfektní. Obecně je lahký, nemá žádné vrásky, nejal druhu lásky, zdravé pokoju šťastně, dobro v nás rastě, len jedného ľúbiš, láskou navždy slúbiš, takého Janíčka, dievčatko vycelo, čo by jej vyhrával, zasmieval veselo. Takého Janíčka, dievčatko vycelo, čo by jej vyhrával, zasmieval veselo. Červené vínko, ručky! To je neskutečné, dámy a páni, perfektní, perfektní. Mně vypadal lístek, co mám zajtra koupit v obchodě, že? Tady Andrejce zahrát k jejímu svátku 26.9. písničku Cokoliv, takže to znamená, že ještě nekončíme. Ještě chcete pokračovat? Tak my vám ty medaily dovezeme, přátelé. Dům kultury Melesko uspořádal 21. září poznávací zájezd do Prahy s názvem To nejlepší z Prahy a to třetí část. Byla to oblast Pohořelec a Petřín. Poutavé vyprávění průvodkyně paní Šárky Semanové o historii, jednotlivých památkách i zajímavosti navštívených míst bezesporu zaujalo všechny meleské turisty.
letošním povodně mi taky dělali starosti. A tak jsem ve středu 18. září navštívil Roudnou u Soběslavy, kam rádi jezdíme trávit volný čas. Zde a v jejím okolí jsem pořídil tyto záběry lužnice. Zcela náhodou si povšiml jeden z mých příbuzných při cestě na dovolenou jednoho ze spolucestujících. Na zimní stadion si můžete jít zabruslit, ale jak vidno, nesetkává se veřejné bruslení s velkým ohlasem. Je to škoda, protože takto strávený volný čas je jistě lepší, než nedělat nic, nebo se jen dívat na televizi. V našem městě máme již několik nových ordinací soukromých lékařů. Jednou z posledních je ordinace doktora Kellera v prvním patře nad novou lékárnou Aspásia v Nádražní ulici. Krásně vybavené prostory, příjemná sestřička a laskavý pan doktor nás uvítají při naší návštěvě. Lze si jen přát, aby elán, ochota a lidumilnost vydrželi i nadále.
Mládí, podzim a taneční patří nerozlučně k sobě. 8. a 9. září byly v Domě kultury zahájeny taneční kurzy, které vedou manželé Bolkovi. A tak maminky tvoří nové modely, kluci dávají najevo, jak už všemu rozumí, mladí adepti zkoušejí první kroky. Ať se jim daří a manželům Bolkovým přejeme trpělivost, aby všichni byli spokojeni. Myslím, že takový ten postoj, nebo i taková ta kůze, na který jste možná zvyklý z tanečních nebo ze školy, je prostě ruku do kapsy, no. Ne? Sepekovské poutě, to už je pojem, který všichni známe. Naše kamera se zajela podívat na jednu z nich. Stánky, atrakce, auta, mnoho lidí, hlahol, prostě atmosféra, která ke správné pouti patří. I to, že děti se vozí v autíčkách a tatínkové je spokojeně pozorují od sklenice piva. Přijdeme k autu a za stěračem najdeme lístek od státní policie, že jsme udělali dopravní přestupek. Tuto situaci asi každý, kdo má auto, zná. Naše auto stálo v křižovatce a jak jsme se dověděli na policii, to se nesmí. Je to ale sporné, vždyť u cukrárny Sluníčko stává denně mnoho aut a v provozu nevadí. Ale jádro pudla je jinde. Pokuta byla zaplacena, problémy jsme nedělali. Ale co nás mrzí je to, že auto, které stálo před námi, lístek o přestupku za stěračem nemělo. Na dotaz proč nám policisté z místního okrsku vysvětlili, že v tomto případě jsou bezmocní, protože naše legislativa neumožňuje naší policii od cizích státních příslušníků vymáhat pokuty. A tak člověku přijde líto, že ve vlastní zemi může být sankcionován jen Čech a cizinec může obdobné přestupky dělat bez následků. V sobotu 17. a v neděli 18. září od 9 do 15 hodin můžete ještě navštívit výstavu klubu železničních modelářů. Tento klub vede pan Bělohlávek a je poznat, že takovýto koníček je opravdu krásný. Na výstavě můžete zhlédnout modely nové, ale i třeba z 30. let. Atmosféra miniaturních nádražíček a vláčků navodí zvláštní poezii, která nemusí být, jak je vidět, jenom ve verších. Přijďte a přesvědčte se sami.
V Blechově ulici pokládá firma Jihogas plynové potrubí. Bude připojena další část města, plynofikace pokračuje. O milevském posvícení byla větší část našeho minulého objektivu. V Bažantnici byl a moderoval pan Jančařík z České televize. Tomu se v Milevsku tak zalíbilo, že se týden na to zúčastnil tenisového turnaje podnikatelů, kde ovšem moc neuspěl. My vám ho přiblížíme ještě závěrem z milevského posvícení. Pane Jančařík, prosím vás pro milevský objektiv, jak se vám líbilo u nás na posvícení? No, nikdo mi nedal ani kousnout do koláče, no tak jak se mi mohlo líbit, že jo, ale bylo to bezvadný tady, fakt bezvadný. A děti, výborný, opravdu. Děti máme výborný. Děti skvělý. Až dorostou děti, tak přijedu zase na koláče. Děkuju. Čau. V sobotu 7. září připomněl Milevský smíšený sbor spolu s Milevským muzeem 150. výročí založení nejstaršího spolku v Milevsku, a to zpěváckého spolku Vlastislav. Spolek byl založen ke dni 29.8. roku 1863. Tehdy před 150 lety nastalo po revolučních letech jisté politické uvolnění a občané, vědomi si nutnosti vyzdvižení českých kulturních tradic mezi nejobyčejnějšími vrstvami obyvatel, začali propagovat Smetanovy národní písně a písně všech ostatních hudebních současníků. Tak se dostalo mezi občany mnoho velice hodnotných vystoupení v duchu připomenutí původních kulturních tradic. Samozřejmě obě světové války činnost spolku Vlastislav silně omezily nebo dokonce přerušily. Činnost pěveckého spolku Vlastislav byla ukončena úředním přípisem v roce 1951 tehdejším okresním národním výborem v Milevsku, údajně pro nezaslání zprávy o činnosti za minulý rok. Potom se v Milevsku dlouhých 25 let organizovaně nespívalo. V roce 1976 byl založen Milevský ženský sbor a v roce 1997 příchodem mužské částky vznikl Milevský smíšený sbor. A tak po 150 letech zazněly původní písně z repertoáru Vlastislavu. Od Bedřicha Smetany Heslo 1 a 2 a od Leoše Janáčka Láska opravdivá. Bylo to příjemné připomenutí 150 let staré historie, kterou dnes již nikdo nepamatuje, i za účasti občanů Milevska. Devátý ročník Milevského bienále duchovní hudby proběhl v klášterní bazilice v sobotní podvečer 21. září. Pod vedením dirigenta Jaroslava Vodňanského vystoupil Západočeský symfonický orchestr z Mariánských Lázní s teprve 13letou solistkou Pavlou Tesařovou, dcerou milevské rodačky klavíristky Aleny Tesařové rozené Grilové z doprovodné skupiny Heleny Vondráčkové a dalších. Nechyběl ani Milevský smíšený sbor.